Allah. Tak tohle se jmenuje provětíně sadem. Provětíně sadem pěšinou dolů okolo rajských jablíček. A tu někde čeříš vodu posvěcenou nedočkavostí. Zleva i zprava. Sfackován bořím tvář do prýtíře tvéně. Pak mám jednu, která se přímo mě milostná. Při průletu andělů přidrž se nebe, lásko. Z komety vlasatici uvaž si do uzlu. Dnes spolu rozčísnem oblohu křísnutou tobou a k snídani podám ti vývar z uřvaného kohouta.